vás vítám u dalšího videa lidi a dneska tady máme další video a dneska tady máme další Minecraft Let's Play. Doufám, že vám nevadí, že natáčím tady většinou Minecraft, ale natáčel jsem i challenge, jestli jste to neviděli, tak se podívejte. A teda dneska chceme udělat tu farmu na zvířata, ještě asi nebudeme tam nestihli. Potřebujeme rozšířit ten dům, aby jsme to udělali na zvířata, takže to počítám, že tak až za 3 díly to budeme, jakoby, že to budeme mít hotový, nebo že to teprve budeme dělat. A teda, my jsme vlastně skončili takhle. A teda, já si uklidím všechny ty zbytečné věci. Kyblíky fakt nepotřebuju, děkuji, ale schovám si je, že jo, to je jasný. A dneska budeme chytat ryby. Chvilku. Halo? Dobrý. Jsem se, že se mě to buglo. To bylo hodně blbé. Blbý. Co si ještě tady můžeme udělat? Vlnu? Ano. Co ještě? Hlínu? Jo. Sticky, ne? Už nic vlastně, tak musíme do další bedny. Ne, dřevo, ne. Počkat, ještě spám, jestli tam nemám vajíčko. Tam v té bedně. Tak. Vajíčko tady. Ne, to bude vlastně v tom jídlu. Tak. To je všechno. Ještě si tam uklidím to dřevo. Takhle. Jo, vajíčko máme tady. Tak, ještě si opečeme toto. Tak a teda podíváme se, jak se na naší farmě roste, jak se tomu daří, jako zatím dobře, no. Tak jdeme na chvilku rybaři teda, uvidíme, co všechno chytíme. Tady je nějaká voda, tam je, dobře, už je vidím. Ale smívá se nám, takže si jdu vyspat první, radši. Je celé to, jak jsem se přesně. Tak to už se nám vypeklo, to jsem rád. Tady. Říká, že ještě nemáme žádný poušny. Dobře, jeden máme tady. A to je od čarodějnic. O, bodky. Bože, bychom šli útočit? Ne. Jsem se vlastně chtěli vyspat, proto jsme tam taky šli, že jo. Tady toho třeba na toho postel, to je jedno. Nebojte lidi, nejsem nemocný. Asi s ním divně, ale fakt nejsem nemocný. Ty krás, tolik zombíků. Tak já dorazím, že jo. No, 4 maso. Počkej, slyšela jsem za mnou pavouka. Slyšela, ale nevím tady. Tak uvidíme, co chytíme. Takže jsme nebyli rybaři, protože nás tam už nebavilo. Ale chci vám říct, že příště, nebo možná v oskrínu, půjdu těžit, protože já chci už najít diamanty a prostě potřebuji už diamanty, takže půjdu pak těžit, tenhle díl bude trošku kratší, doufám, že vám to nebude vadit, ale teda ještě jedeme, co chceme vlastně. Vlastně lidi, my teď chceme udělat vlastně sklad, dokončíme ho, říkal jsem v minulém díle, že to uděláme v oscreenu, ale to se mi nechce. Nebo že ne, nechce, ale uděláme to tak, když máme čas tady v tom díle. Tak. Bum, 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 bum. No, takže nám došlo sklo, takže to nejspíš uděláme potom až.
Teď budeme dělat zatím střechu. Protože prostě. Pak ještě musíme vlastně torčky sem dát. Což jako bude na dlouho tohle. Já nevím, jestli to tuhle část sestříhám asi jo, ale nevím. Já už teď natáčím jako reálně 12 minut, ale vy to vidíte kratší verze. Já nevím, proč vždycky, jak jsem natáčel ten 37-minutový let's play, nebo myslím si, že to mělo nějak 37 minut, jo? Myslím si, že jo, určitě. No tak jsem to původně natáčel 51 minut. Ale jako sestřela jsem to trochu, protože tam byly nudné části, třeba jak jsem bojoval, tak jsem nechtěl dávat, takže jsem to odstranil. Tak on si myslím, že 37 minut je hodně. Tak jsem říkal, že tady ten díl bude trvat 40 minut. No. Takže ano, už máme písek, stack a půl, snad, že to stačí. No, určitě to stačí, ale pak třeba pak se bude ten dům rozšiřovat, to už jsem říkal, takže to s kabelem potřeba dohodit. A teď to musíme vypálit, no. Tak sem dáme ten stack. Tady něco máme a tady taky něco. Takže teď chvíli musíme počkat. Takže já si myslím, že už máme toho skla dost, takže jdeme si udělat ty plaňky. Ty klaso. Je 48, to jsem úplně nepotřeboval, ale dejme to tomu teda. Jo, konečně nám to už vyrostlo, za to jsem rád. Takže si uděláme můj první chleba. Jsem zvědavý, jak se ten díl bude jmenovat. To už to samozřejmě vidíte, ale já to ještě nevím. No, tak teď to tady budeme zase dodělávat. No, ten bude zase tak těžký, no. Akorát to je zdlouhavý, no. A už se nám zase stmívá, to je ta perfektní. No tak ještě jedno nám bylo, ty kras, jsme potřebovali hodně toho. Tak a uděláme si můj první vypěstovaný chleb. No, tak bude konečně můj první vypěstovaný chleba. Jenom si uklidím semínka. Tak, spíš semínko. A pojď. Jo! Konečně. Takže doufám, že se vám lidi tenhle kratší let's play líbil, si tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike. A pokud jste na tom kanále nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení a napište mi hezký komentář. No, to je jedno. Takže já se budu těšit u novýho videa, takže zatím čau.